No a teď, když si k tomu přidáme ty zálohy, tak jak se o těch zálohách účtuje? Respektive budeme předpokládat takovou tu standardní situaci, kdy se prostě firma domluví, pokud se bavíme třeba o těch vystavených fakturách nejprve, tak se firma domluví se zákazníkem na nějaké zakázce. A firma potřebuje nakoupit například materiál, anebo i jenom z toho důvodu, aby si toho zákazníka nějakým způsobem zavázala už nějakou tou jakoby finanční nebo po té finanční stránce, tak od něho bude chtít zálohu. Jo? Třeba zálohu na ten materiál, to je celkem jedno na co. Čili firma vystaví zákazníkovi zálohovou fakturu, tu zálohovou fakturu vystavíte, tak ji samozřejmě do programu Money vložíme, ale slouží pouze k evidenčním účelům. Čili nemusíme pro tu zálohovou fakturu vybírat žádnou předkontaci, zkrátka se o ní neúčtuje. Účtuje se samozřejmě o úhradě. Úhrada zálohové faktury je úhrada zálohové faktury. Oni se zkrátka už účtuje, jo, dokonce v daňové evidenci by třeba byla i předmětem daně z příjmu, ale když vedeme účetnictví, tak to samozřejmě není, nezapočítává se do výnosu firmy. Ale potom, když vystavujeme vyúčtovací fakturu, tak samozřejmě tu zálohovou fakturu musíme v té výsledné faktuře vyúčtovat a vyjde nám potom ve výsledné faktuře nějaká zbývající částka úhradě po odečtení té zálohy. Já vám za chviličku ukážu konkrétní faktury, tak tam to potom uvidíme. O uhrazení, co týká se to vystavených faktur, takže o uhrazení té zálohové vystavené faktuře se účtuje na straně má dáti bude pokladna nebo banka a na straně dál bude účet 324 přijaté provozní zálohy. Jo, máme to tady tím modrým, tou modrou šipečkou. Pokud je záloha uhrazená, nakoupíme materiál, provedeme práce a po ukončení těch prací zákazníkovi vystavíme takzvanou vyúčtovací fakturu nebo konečnou fakturu, což je už jakoby standardní faktura, které jsme účtovali tu minulou hodinu a tu zaúčtujeme standardním způsobem, čili vy vlastně zaúčtujete celou částku, kterou fakturujete, na nějaký ten výnosový účet a na účet 311. Ale pozor, protože zákazník už část té celkové částky uhradil ve formě zálohy, tak musíme v té vyúčtovací faktuře ještě tu zálohu odečíst a odečtení té zálohy zaúčtujeme na účet 324 a 311. Respektive pozor, protože se ta záloha odečítá, tak ona se účtuje se záporným znaménkem a tím pádem, jo, tady je to opravdu jenom teoreticky, ale jakoby prakticky by ta šipečka měla být přehozena, měla by vést tady účet 311 strana má dáti a účet 324 strana dál se záporným znaménkem. Jo? A potom nám vlastně po dokončení tady této transakce úhrada faktury té zbývající částky potom zase standardně pokladna nebo banka a účet 311. A vlastně, když je tady ta celá transakce vyúčtována, faktura uhrazená, tak zase jako základní kontrola slouží, nebo základní kontrolu můžeme provést tak, že na tom účtě 324 budeme mít nulový zůstatek z hlediska této transakce nebo této zakázky a na účtě 311 budeme mít taky nulový zůstatek. Čili představte si, že bychom se domluvili na nějaké zakázce se zákazníkem za částku třeba 12 tisíc a požadujeme 3 tisíce zálohou na třeba úhradu materiálu. Zákazník nám ty 3 tisíce té zálohy uhradí a my ty 3 tisíce, tu úhradu, tím pádem zaúčtujeme zde a zde. Jo, tak. Tak, záloha byla uhrazená, práce jsme provedli, vystavili jsme vyúčtovací fakturu na 12 tisíc.
Takže 12 000 v té vyúčtovací faktuře zaúčtujeme zde a samozřejmě zde. Takže náš výnos musí být těch 12 tisíc. Jo, to je vždycky také důležité. Někdy studenti dělají tu chybu, že prostě zaúčtujou do výsledné faktury jenom částku, která ještě zbývá zaplatit. V našem případě by to bylo těch 9 tisíc a vlastně pak mají výnos jenom 9 tisíc, což je samozřejmě velmi hrubá chyba. Jo, a v případě kontroly by to určitě neprošlo jenom tak bez následků. Tak, čili to je ta základní fakturovaná částka za ty celkové práce. A teď od těch 12 tisíc musíme odečíst tu zálohu, což v té faktuře vyúčtovací jde samozřejmě také vidět. A my tu zálohu odečteme se záporným znaménkem, čili opačně, jo, jak jsem říkala před chvílí, ta šipečka by měla vést z druhých stran. Takže tady bude minus 3 tisíce. A minus 3 tisíce bude i zde. Jo. Tak, tím pádem vlastně vidíte, že ten účet 324 už se mi tady nuluje. No a když dojde k úhradě faktury, tak ten zákazník hradí jenom ten zbytek, čili 12 minus 3, 9 tisíc. A ta samotná úhrada těch 9 tisíc se tedy zaúčtuje zde a samozřejmě zde. Takže vidíme, že na pokladně máme celkem 12, nebo v bance samozřejmě máme celkem 12 tisíc, což je opravdu hrazená celková ta zakázka a účet 311 se nám po té úhradě tady této faktury taky nuluje. No a u přijatých faktur je to obdoba, samozřejmě máme jiné účty, účtujeme na jiné strany účtu, ale situace je zase taková, že pokud vy si chcete třeba něco zakoupit nebo jo, nějaké třeba zboží, ten dodavatel po vás chce uhradit nějakou zálohovou platbu, tak vám zase standardně vystaví zálohovou fakturu. Někdy se vystavuje i takzvaná proforma faktura, to jste možná už slyšeli nebo jste se s tím setkali. V podstatě rozdíl mezi proforma fakturou a zálohovou fakturou je v tom, že záloha se většinou vystavuje, zálohová faktura, na nějakou jenom částku, která je menší, než potom bude nějaká výsledná. Proforma faktura se vystavuje na celou částku. Jo, takže vy uhradíte celou částku a ten dodavatel vám potom vystaví vyúčtovací fakturu, kde je odečtená vlastně celá částka a k úhradě je potom 0 korun. Tak, o tady této zálohové faktuře se zase neúčtuje a účtuje se až o úhradě té faktury a účtujeme zálohy na účet 314 poskytnuté zálohy. Úhrada zálohové faktury, účet 314, 221 nebo 211, podle toho, jak hradíte, dojde k dodání toho zboží, vystaví vám dodavatel vyúčtovací fakturu a vlastně podobným způsobem. Na té vyúčtovací faktuře musí být zase vždycky skalkulovaná celková částka toho zboží a ta se zaúčtuje na třeba nějaký nákladový účet nebo když vedeme sklady metodou A, tak je to nějaký účet pořízení materiálu, pořízení zboží podle toho, co nakupujete. Když pořizujete majetek, hmotný majetek v částce vyšší, jak 40 tisíc samozřejmě, tak by tam mohl být účet 0,42 a tak dále, to asi znáte. Tak, dále od této vyúčtovací faktury odečteme tu zálohu a odečtení té zálohy se zaúčtuje 321, 314, respektive opět se záporným znaménkem, takže opět by ta šipka měla vést na opačné strany, čili se záporným znaménkem to bude zase 314, 321. No a na vyúčtovací faktuře nám potom vyplyne nějaká částka, zbývající částka k úhradě, kterou uhradíte a ta úhrada se zase účtuje standardně, čili 321 a pokladna nebo banka. Jo, takže zase v podstatě na 314 bychom měli při úhradě zálohy plus nějakou částku, vyúčtování zálohy minus nějakou částku, účet 314 by se nuloval a na účtě 321 bychom měli na straně dál
celkovou částku fakturovanou, dále se záporným znaménkem vyúčtování zálohy a úhrada faktury ve zbývající částce by byla 321, tak, jo, takže by byla tady na straně má dáti a tím pádem zase ten účet 321 po tady tomto celkovém zaúčtování by vykazoval nulový zůstatek. Čili já tady mám nějaký vzor zálohové faktury vystavené, kterou si za chviličku zaúčtujeme, jo, čili standardní víceméně faktura. Standardní faktura, jo, vyčíslená částka. Ty faktury jsou většinou označené jako zálohová faktura nebo jako proforma faktura. Případně tam bývá i text, protože jak si můžete všimnout, zase trošku teda narazím na to DPH, ale jak si můžete všimnout, tak je tady vyčíslené DPH, takže většinou tam bývá i text, třeba že to DPH je pouze orientační, protože samozřejmě s vystavené zálohové faktury, při jenom vystavení zálohové faktury se nejedná o zdanitelné plnění. A vyúčtovací faktura potom může vypadat nějak, tak to zase prostě standardní faktura, co se týče toho číslování, tak tam není rozdíl, někteří podnikatelé, nevím jak třeba vy ve fiktivce, ale někteří podnikatelé to rozdělují, že mají zvlášť číselnou řadu pro zálohové faktury, zvlášť číselnou řadu pro vyúčtovací faktury, je to taky samozřejmě možné, jo, záleží jak si to uděláte a každopádně ty číselné řady musí tvořit nepřetržitou řadu. Jo, a jak tady vidíte, tak je zde opravdu celková částka, kterou fakturujeme a pak z té celkové částky je odečtená ta záloha. A vychází nám potom nějaká zbývající částka k úhradě. Mám teda před sebou vystavenou fakturu. Takže nejprve tedy tu zálohovku. Ještě jedna důležitá věc, asi by nikdo v tomto chybu neudělal potom třeba v praxi nebo ve fiktivce, je jasné, že pokud budu vyúčtovávat zálohu ve finální faktuře, tak ta záloha musí být uhrazena. Jo, pokud nebude ta záloha uhrazena, tak ve vyúčtovací faktuře ji tady ani nemůžu vypořádat, jo, protože to by jaksi ztrácelo smysl. Ten zákazník by nám potom uhradil jenom tuhle částku a taky bychom se té zálohy nemuseli dočkat. Jo, záloha je skutečně proto, že chceme nějaké peníze dopředu. Jo. Tak. Takže jsem ve vystavených fakturách. Jo, mám je tady. A teď tedy přidám tu zálohu. Mám na to tady speciální tlačítko, takže dávat pozor, abyste se nespletli, protože když evidujeme zálohu v účetním programu, tak v podstatě ona se eviduje podobně jako standardní faktura, ale... Ale chybí tady skutečně ta předkontace, jo? Není tady ani to členění DPH, čili z toho nám vlastně vyplývá, že se o té zálohové faktuře neúčtuje. Jo? Takže kdyby se někdo spletl a pro zálohu by přidal fakturu, tak by musel nastavit, že bez toho by se mu nepodařila ta faktura uložit nějakou předkontaci a není jako co tam nastavovat. Jo? Tak, nevím, to byly nějaké topenářské práce nebo dodávka kotle. Dodávka, nebo já to napíšu i jako záloha, ať se v tom pak vyznáme, záloha na dodávku kotle. Jo, ono je dobré v tom popisku si opravdu dávat nějaký smysluplný popisek. Tak, způsob platby převodem. Mám tady zase jakoby jinou číselnou řadu, než je na té faktuře. Takže pokud tam mám jinou číselnou řadu, než používá ten, nebo ta firma, pro kterou účtuju na těch vystavených fakturách, jo, jenom bych si tady to svoje číslo prostě zapsala tady nahoru na tu fakturu, jo, když by náhodou došlo k nějaké kontrole a finanční úřad by třeba chtěl tu fakturu vidět, tak já se samozřejmě podívám do účetního programu, vidím tady svoje číslování a pak jsem schopná, jo, pomocí vlastně čísla, toho svého čísla, které napíšu nahoru na tu fakturu dohledat. Tak, datumy tam nějaké máme. Vystavení 15.1.
Takže můžu tady dát 15.01. Tak. Když bych chtěla, tak samozřejmě zase do adresáře si můžu ťuknout toho odběratele. Nevím, jak to tady s tím adresářem je. Tak máme tady ostatně naše firma, úřady, obchodní partneři, tak třeba do obchodních partnerů. Jo, pokud je to fyzická osoba, tak samozřejmě není nutné ji zapisovat, ale tady můžu klidně dát Vladimíra Kudláčková, jenom to tak napíšu, nechci příliš zdržovat, ale mám to velkýma písmenama. Vladimíra Kudláčková. Jenom vám chci ukázat, že pokud se jedná o fyzické osoby, máme tady jenom název, takže celé jméno, příjmení dám do toho názvu. Nic dalšího vyplňovat nebudu v rámci urychlení celé operace. Tak a částka byla 60 tisíc. Tak částka 60 tisíc, ano. Uložím tady tuto zálohovou fakturu. Ano. Tak jo, svítí zeleně, už je po splatnosti. Když se podívám do účetního deníku, ale samozřejmě žádnou předkontaci jsme nenastavovali, takže k tomu 15.1. Jo, tady začínáme někde, máme to poskládáno podle datumu, tak tady nic nemáme. Jo? Takže to je v pořádku. No a teď musíme zaúčtovat úhradu té faktury. Bohužel program Money tady tu úhradu hlídá, takže pokud já bych chtěla jít na vyúčtovací fakturu, začít ji účtovat a neměla bych uhrazenou, jo, zaúčtovánou úhradu té zálohové faktury, tak mě program napíše, že tu zálohovku nemůžu ani do té vyúčtovací faktury vložit. Jo? Takže je skutečně potřeba tu úhradu tady zaúčtovat. Jo, někdy je to v praxi nepříjemné, protože já většinou mám hromádku faktur, mám hromádku bankovních výpisů a tak dál. A než prostě přejdu k účtování vyúčtovací faktury, tak si musím vzít ten výpis a prostě tu, podívat se, kdy byla ta faktura uhrazená, tu úhradu zálohové zálohy zaúčtovat. Tak, ale my máme, tady úhrada je převodem, tak dobrá, dám to převodem, mohla bych zaúčtovat i jako hotovostní, byla uhrazená v hotově, takže já dám nový příjem a standardně propojím ten příjem s tou zálohovou fakturou. Jo? Takže pomocí variabilního symbolu se mi zobrazí seznam nevyúčtovaných dokladů. Mimochodem, myslím, že jsem minulou hodinu neukazovala, že kromě tady záložky vystavené faktury, zde máme i pohledávky přijaté faktury závazky. Jo, vy dokonce můžete hradit i nějaké přijaté faktury. Někdo řekne, jak je to možné, jak můžu mít jakoby příjem z přijaté faktury. Že máte nějakou dobropisovanou, nějaký dobropis, jo, přijaté faktury. Něco jste koupili, vrátili jste to, nebo třeba část nějakého zboží jste vrátili, tak vám ten odběratel vystaví dobropis, což je s minusovou částkou a vy potom vlastně to skutečně účtujete jako příjem, protože on vám tu částku vrací a pak byste takovou fakturu našli právě v těch přijatých fakturách. My ale máme tady vystavenou fakturu naši z tady 15.1. záloha na dodávku kotle. Takže částka 60 tisíc byla uhrazena, takže tady to všecko potvrdím. Jo, pravděpodobně bychom to měli ve výpisu číslo 1, tady si vymyslím nějaký datum, kdy to bylo uhrazeno, třeba 16.1. Jo, vy samozřejmě v úkolu to budete mít zadáno. A teď už budu účtovat o té úhradě té zálohové faktury, takže budu hledat nějakou předkontaci, pokud ji tam najdu, kde bude na straně má dáti pokladna nebo banka a 324. Tak, 324. Tak mám to tady, jo, tu předkontaci. Kdyby jsme ji tam neměli, tak bychom si jednoduše tlačítkem přidat přidali. Tak, člen DPH nic. Takže mám úhradu zaúčtovanou, kliknu na OK, uložím ji. Teď už se mi samozřejmě v účetním deníku bude
vyskytovat k tomu 16.1. Tak, můžeme se podívat. Myslím, to se řezeno podle... No, já jsem byla... Tak, 16.1. Já jsem byla světá moc dolů. Jo, 16.1. 15.1. tady nic není. K 16.1. uhrada zálohy. Tak a teď, když máme zálohu uhrazenou, zakázku nebo kotel jsme dodali a vystavili jsme tedy tady tuto vyúčtovací fakturu. Čili to už je standardní faktura, jsem ve vystavených fakturách a přidávám standardní fakturu tlačítkem přidat fakturu. No a teď tedy tu fakturu musím rozdělit na dvě položky. Celková účtovaná částka a odečet zálohy. Jo? Takže tady napíšu do popisku dodávka kotle. Podívám se na datum 29.1. Způsob platby máme zase převodem. 29.01.12. Z adresáře můžu vybrat stejné jméno, ale samozřejmě zase nemusím, to si trošku přidělávám zbytečně práci, ale v rámci zopakování si práce s adresářem, proč ne. Tak, posléze budu muset nastavit i předkontaci a členění DPH. Částku tady vyplňovat nemusím, protože já teď budu přidávat do té faktury položky, a ta celková částka se mi potom tady automaticky z těch položek sečte. Takže dám přidat položku a jako první přidám tu celkovou fakturovanou částku. Jo, čili vidíte, že se mě tady pěkně skopíroval ten název, můžu ho samozřejmě případně změnit. A celková fakturovaná částka je, máme tady nějaké zaokrouhlení, tak já to rovnou zaokrouhlím, 79 876. 79 876 a v podrobnostech nastavím předkontaci tak, aby mě to ovlivňovalo ten výnosový účet. Čili dodali jsme nějaký kotel, nevím, jestli to bylo i z montáží nebo bez, jo, tak dám tržbu za služby. Mohla bych dát i tržbu za zboží, to je celkem jedno. Mám celkovou částku zaúčtovanou. Vidíte, že tady se mi opravdu ta celková částka zobrazuje. Teď, kdybych tu fakturu uložila, tak by ten zákazník musel uhradit celkovou částku, což by se mu asi nelíbilo. Takže odečteme od faktury zálohu. Tady, když rozkliknu tu položku, tak zde tady máme kromě té jakoby standardní fakturované částky i možnost přímo odpočtu zálohy. Takže tady se mi objeví zálohové faktury, které jsou ještě nevyúčtované a pak vlastně hned máme i vlastně tu kontrolu, jestli opravdu máte vyúčtované všechny zálohové faktury nebo vám tam ještě něco zbývá. Tak, já tu zálohovou fakturu vyberu, ale pozor, je potřeba tady v tom tlačítku OK nastavit bez položek. Jo, protože vy vlastně teďka ručně vybíráte tu zálohovou fakturu a když byste tam nechali to s položkami, tak by se vám ta záloha tady objevila dvakrát. Jo, pak byste to museli zase ručně mazat a je to zbytečná práce navíc. Takže bez položek, jakmile jednou nastavím bez položek, tak už mě to tam zůstane, to tlačítko takhle jakoby vybrané a už to nebudu muset po druhé jakoby to bez položek vybírat. Tak, klikla jsem teda na OK bez položek, tady potvrdím výslednou částku a samozřejmě v podrobnostech musím nastavit, nevím, proč se mě tady tlačí tahle předkontace, musím nastavit správnou předkontaci. Pravděpodobně se mi tam ta předkontace nastavuje, protože už ji mám zase v nastavení programu Money nastavenou. Takže jsme si to ukazovali tu minulou hodinu. Tak a já budu účtovat opět na 324 a 311.
já tady skutečně vyberu tu jejich předkontaci. Což bylo tady toto, jo, ten protizápis. Tak. Jo, tady všechno zase na té faktuře sedí, protože tady to s tím minusem opravdu je. Ale oni to potom asi mají nastaveno tak, aby se to účtovalo standardně s plusem. Jo, ono je to v tom zaučtování, je to samozřejmě jedno, ale je potřeba teda správně potom určit nebo vědět, jak vám ta vaše agenda, jak to účtuje, ale standardně se to účtuje se záporným znaménkem, takže je potřeba ty účty skutečně přehodit. Jo, tak já si to tady zmíním, přeúčtuju to a teď už to v těch pohybech na účtech bude dobře. Jo, to znamená, že potřebuju samozřejmě mít, aby mi z titulu tady toho účetního případu se ten účet zase nuloval, když tam je víc zaúčtovaných případů, takže vyloženě tu nulu si zkontrolujete až vy potom ve vašem příkladu, který jsem vám zadala. No, takže teďka už to asi bude určitě v pořádku. Tak, 324. Jo, takže teďka mám těch 60, jedno mám na straně má dát, jedno mám na straně dál, takže teďka už je to samozřejmě v pořádku, ale vy to teda budete mít, předpokládám, na jedné straně s kladným se záporným znaménkem. Tak. Jo, tady máme tu dodávku kotle 89, 60 a 19, jo, takže tady tyto tři řádky se týkají toho našeho účetního případu a zase je to tady teda správně, ale vy, až to budete zkoušet ve vaší agendě, tak budete mít 79, tady budete mít minus 60 a těch 19 samozřejmě budete mít tady. Jo? Takže to se potom podívejte a zkontrolujte si to. Kdybychom se na tu fakturu chtěli podívat, jak vypadá, tak by vypadala takto. Jo? Čili skutečně tady mám ty dvě položky, a zbývající částka k úhradě je zde. Jo, takže tady to vypadá všecko v pořádku. Já dám úhradu té faktury zase přes banku, myslím, že tam je. Ano, zadáno převodem. Čili dám nový příjem. Vyberu tu fakturu. Tak, to je tady toto, dodávka kotle. Potvrdím částku, OK, dám tady nějaké datum, třeba 30.1.12. Tak, předkontace úhrada faktury, čili na 311. Tak a to je vše, dám OK. Zpět. Jo, takže teď to máme kompletně vystavenou fakturu hotovou. No, pokud mám ještě rychle ukázat fakturu přijatou, já ji teda zkusím, přestože tam to asi bude taky opačně, nicméně je to obdoba, jo, takže teď už opravdu jenom velmi rychle, nemám tady nachystanou ani žádnou fakturu, čili řekněme, já nevím, příklad, chtěli bychom si koupit automobil a já nevím, za 300 tisíc a budou po nás chtít třeba 20 tisíc zálohou. Jo? Takže nám dají nám zálohovou fakturu přijatou a my zase do toho programu Money zaevidujeme pomocí tady tlačítka přidat zálohu. Jo? Takže ani o přijaté záloze se neúčtuje, slouží pouze k evidenčním účelům. To vždycky takhle překlikne, asi to tím, že trošku hardware nestíhá. Takže záloha na nákup auta například bychom měli, jo, zase kdybychom tu fakturu měli, tak jim dáme třeba zálohu hotově, dáme, já nevím, třeba 12.10. nechám,
20 tisíc. Jo, a měla bych zase nějakého dodavatele, jinak nic dalšího vyplňovat nemusím. Ještě si tady všimněte na toho druhu zálohy. Jo, máme tady buď tu zálohovou nebo tu proforma, ale jak jsem říkal, nezáleží na tom, co vyberete. Je to v podstatě, jo, stejný způsob účtování, jo, není tam žádný rozdíl, je pouze v tom názvu. Tak uložím zálohu, tu samozřejmě uhradím. Jo, zase vidím, že se mi tady hnedka hotovostní platba, že se mě tady hnedka, zase je to nastaveno, aby se nám ukazoval výdajový pokladní doklad, ale já to potvrdím, dám tam třeba datum 25. Jo, předpokládám, že se to automaticky propojilo, ano, jo, mám to propojeno, pokud byste to účtovali ručně, tak si to zase pomocí variabilního symbolu propojíte. A před kontace je uhrada zálohy, takže tady by měla být ta přijaté faktury 314, tak pokud ji tady nemáme, tak si ji budeme muset opět přidat. A přidáme ji tedy tak, že na straně má dáti bude 314 a na straně dal budou ta X, za kterou se dosadí pokladna. Jo, jestli se dobře dívám, tak opravdu ji tady nevidím, takže si ji tady přidám. Dám tady třeba úzál, jako úhrada zálohy. A tady si přidám 314, mohl jsem to tam rovnou napsat, ale tady je poskytnuté zálohy. Tak, tady nechám X, OK. A ještě jsem tam nedala popisek, ale jedno. Tak, mám ji tady. Výdajový pokladní doklad uložím. Tak, nic netiskneme. Takže teď se mi je uložila záloha. Jo, zase auto nám dodali. Dali nám vyúčtovací fakturu. Ta vyúčtovací faktura samozřejmě bude vypadat úplně stejně jako tady tato faktura, protože na druhé straně je to faktura přijatá, takže zase tam bude celková částka za ten automobil plus odečtená záloha. Jo, takže úplně stejným způsobem jsem v přijatých fakturách, kliknu na přidat fakturu. Způsob platby asi nám převodem, jo, třeba dnešní datum, nechám ho tady. A zase přidávám jednotlivé položky, takže nejprve přidám, je jedno, jestli první odečtete zálohu a pak přidáte standardní položku, ale zase, jo, z logiky věci, nejprve přidáme celkovou fakturovanou částku, čili řekněme, že by to bylo těch 300 tisíc. To je samozřejmě hmotný majetek, takže vyberu správné zaúčtování. Jestli tady mám 0,42, tam vyberu ji. Jo, je tady. Je kontace. Vyberu ji. Celková částka 300 tisíc a odečteme zálohu. Takže odpočet zálohy. Teď jsem teda zvědavá, jak tam bude to s těma předkontacema. Nicméně vyberu opět tu zálohovou fakturu. Vidíte, už tady mám bez položek, takže už jenom stačí opravdu kliknout na tlačítko OK. Tak 20 tisíc a v podrobnostech vybereme odpočet té zálohy. Předpokládám, že to tady bude, ano, je to tady podobně jako u té vystavené, čili zase tady mají ten protizápis, takže takhle, jo, takže mám 321, 314, jo, takže to je vlastně opravdu podle tady té šipky, ale vy zase si myslím, nebo podle toho určitě to budete mít s tím záporným znaménkem, takže by to mělo být opačně. Takže já teď vyberu tady tuto, ať to mám dobře, potvrdím, výsledná částka je 280 tisíc, čili 300 minus těch 20, potvrdím fakturu. Jo, a ještě jsem zapomněla vybrat předkontaci. Takže stejná, no, teda se řadím podle má dáti, jo, takže 0,42. A OK, teď už se mi to uloží, ano. Ano, jo, nezadala jsem číslo faktury. Jo, samozřejmě vy ho budete mít zadáno, tak si ho tam zadáte do číslo přijatého dokladu. Já jsem si to teď vymyslela z hlavy a mohla jsem tam něco ťuknout. Uhradím bankovním převodem, zase standardně. A když se potom podíváme, jo, to je ten nový výdej,
vyberu fakturu, propojím pomocí variabilního symbolu. Vždycky musím to propojení provést, na to nezapomenout, jinak by ta faktura pořád se tvářila jako neuhrazená. Tak, nechám tam to dnešní 280 korun, nechám tam to dnešní datum, není problém. Jo, uhrada faktury zase standardně na 321. Tak, uhrada faktury, OK. Mám to hotové a zase teda se podívám pro jistotu na ty pohyby na účtech. Takže teď se budu dívat na 321 a 314. Já mám to podle mě dokončit. Náhled. Tak. Jo, tak tady vidím na účtě 0,42 ten nákup toho automobilu. Evidovat v majetku to zatím neumíme, takže to dělat nebudeme. A zajímá nás 314, takže to mám tady 20 tisíc, tady 20 tisíc, takže jo, ta vybraná předkontace na ten protizápis funguje dobře a 321, to máme k dnešnímu datu, tady, jo, takže zase máme 300 tisíc, tady máme 20, tady máme 280, jo, celkem nám strana má dáti se rovná té straně dál, takže je to zase v pořádku, ta faktura je vyúčtovaná. Nákup hmotného majetku v částce 300 tisíc, máme na tom účtě 0,42 a ještě z té vystavené faktury bychom měli mít vidět na výnosovém účtě. Jo, to byla ta dodávka kotle, to jsme účtovali na 602, jo, tržby z prodeje služeb. Takže tady máme... To byla částka 79 877. Jo, takže tady máme dodávku kotle 79 876. Jo, takže celková fakturovaná částka je na výnosovém účtu a ta částka z toho nákupu toho auta je samozřejmě na tom účtu 0,42, protože se jedná o hmotný majetek. Jo, takže tady nám to všecko...